Já z té vody potřebuji, ty vyšel Máte tam to telefon. Nemám napísaný. Který ne, prosím. Já mám obličej taky. To mě dvěma rukama. Už jsi to mě brání. Ty jsi mohla šáhnout tady na tu. Daj to sabru. A vedle nás to šáhne. Ty jenom máš tam. Jo, Eli, já si já si tam váží dodám. Vytáhnu se byl krásný, jo? Ne. Někdo zkoušel. Hele, tady je sporná. To jsem zkoušela, tam nejde. Tak jde, no. Rosu, jsem si památ, no teď Sáňo, protože nejde, jo? Teď! Dětka, dobře, ještě na zámek. Dětka, jste praky! Myslíš, že vylovím tady tu? Já mám padoš. Sáňo, to asi ne, protože tam se skončila taky. Jo, ještě běž víc na břicho, na nohy. To došáhne. Smažu. Jo, ne, máš. Je. Jsem tam. Dobře, ještě kousek. Jo, to jí tam. Nohy, jo. Jdu pro ní. Tady jak loví. A ty vole. Ona už je tady, počkej. Mám. Já se vždycky nadechne takto. Jsem rozmázla. Pemču. Ne, dobrý, počkej, tady mi hodí. Dělej ještě lov. Tady ještě tu korunu. A tady máš tady. Nechte mě. Sáňo, nemůž. Ty vole. Hej, chtěla by to tam někoho hodit. Hej, kam to hodil? No, obě dvě, že? Hodíme tam tu kolku. Hezky, to jsem teďka vybrala. Tak jo. Tam radši vlezla. Jo.